To takové klidné zatím bude, že žádná No veď přestřelka. to, a ja sa čudujem. Co neděje, ani za chvilku někdo narazí z nás někde na tuláky. A tamto vzadu vidím bedničku. Video je sponzorováno e-shopem kratomexpert.cz. Při zadání kódu albihraje v e-shopu dostanete 20% slevu na vaši objednávku. Kvalitní a prověřené výrobky, rychlá doprava, slevové akce, poradenství, to vše na kratomexpert.cz. Ahoj přátelé, tady je Albi a díky, že jste s náma. Vítáme vás u dalšího pokračování Subsistence a opět s Rudou. Ahoj. Ahoj, Albi. Tak, ňu. No máme zase také počasie, no neviem. Trošku jako je teď. Najkrajšie. Trošku jako teď u nás, tady všude možně. Povodně budou. Aj vás vytápa, či ani nie? No spíš na Moravě a tak. Třeba tady u nás tady dneska jen takhle chce skráplo, jinak neprší nic. Takže tady, jinak jsme koukali, viděli jsme tady bohníček tady. Tady je vidět a jeden tady někde. Tady hnedka u té na druhé straně jezera. No ano, tam ty, čo som minule zomrel. A tady ještě jedny dole, tady úplně. No. Tak uvidíme, komu se dneska vyhnem, komu nej. Ale aspoň nám to zalejvá zahrádku, a tady zasnu, ať to šetří. Reut. Zrovna jsme koukali, jak jsme na tom s bavlnou. No je to trošku problém, no máme 21, po prípade ešte jedno to semienko. Čiže 24 balóny, no je to ťažké. Potrebovali by sme nejakú tú vojenskú bedňu, aby sme mali ďalšie semienka, ale neviem, či sa podarí nájsť, no. Ty máš ten lockpick teda, si udial? Nezobral som, lebo nemáme energiu, nedalo sa. Aha. Dobre. Uvidíme, jo. Doufám, že dneska tentokrát nikto neumře v tomhle díle. Bude zajista. Neviem, no idem. Zase som sa vybral táto podpí brehu. Uvidím, ako to dopadne. My musíme počkať na podzim, no, až bude bavlna rúst. Ježišmaria. Ľudo, ty si to nemiel říkať. Čo sa stalo? Vojenská bedna. Ne, dobrý. Hej? Ne, dobrý, to nie. Nevidel z dálky, je plako vojenská, je to normální. Tu sa vrátim, voľa ako na tú energiu narobím. Ale je v tom, ne, tohle čeva byli na semínko, sakra. Ne. Tělí potuval tady. Další bydňa. Aspoň keby som nejaké náboje ponachádzal v týchto bedničkách, ale len také, no. Čudli. Viac menej pre teba. To je čudli. Do pištole. Jo, medvied rovnou bedne, zase klasika to začína. Ďalej. No tak. Prchej. Ale ne moc tam sú lovci. Dneska to cítim, dneska to bude úspěšný díl. Nikdo neumře. Zajisté. Keby aspoň ten dáš prestal. To, tak. Červenec. Joj, tam je medveď. Ale tam je taška. Škoda. Ja náboje sme našli. To preč. Yes. No yes. Vidím ho. Nech pojde tu všude, ale... A musím zmiznúť tam. Samoce okolo tej tašky.
Tam to je asi vlk. Nejaké vyjatašku tam je. Máme ďalší. No a neviem, kam mám ísť. Prišlo, že přijde, že sú nejaký aktivnejší za deště. Neviem. Zvieratka. No, prosím. No, nič. Všude, kam sa člověk podívá, medvěd. Nájdem ten šíp. Ale kde sem dopadol? No, nevidím ho. Nevidím. Mám úspěšnost. Je dobrou. Hej, ja tu počujem volať pumu. Musím sa volať stiahnuť dole. Keď šípe, ja môžem ísť ráno. Tady kde máme. Blok, blok. Že se vůbec ptám. Aj. Dneska jich je tu fakt veľa. Je, je. Já kontroloval jsem, mám nabitou postel, kdyby se náhodou někomu něco z nás nepovedlo, tak... Nemusí běžet. Já tohle vidím dalšího. Jihulu. To jsou ty, co staví. Jsou to lidi, ne? Jo, jsou asi. Tam nevidím tady baráček. Pozeráš na loucou? Jo, jo, no jsou ty tam. Na tom břehu kousek od nás. Daj. Koľko máme energie? O, 1000, takže... To potrebujem dosky a túto rudu, dosky tu mám, to by mohlo byť v peci. Aj toto sa môže taviť, ešte tu mám železo. Tak nájdi bedňu. Pehrák mám. Ale žiadno, vôbec žiadnu bednu. To je vojenskou. No. Nemám. Uf. Dobrý. A ak som sa pomstil na veľkom jaspoň. Tam by som šiel. Nie je veľmi ďaleko, ale tu to skúsim pobehať. Ja aj čak som nezobral ten šperhák. Hlavne, že som ho vyrobil. Tak, veľmi tam prichystaný aspoň. Toto nahádžem sem, nech to neťahám so sebou. Joj, moment. To... No, tak si vezmu na každú stranu pomalu. Nič teda, dobre. Merkem se pod vodou. Nic. Že by prestalo pršať. Zrovna jsem skočil do vody. Ideš k bejské? Přibližně. Jo, plavu tam asi. Ja, tak ty si vo vode, tak potom tuto máme návštěvu. To rád slyším. Se zrovna blížim. Využijem
tvoju miestnosť. Aby mi nezapálili. Tyška, to je nikde tady skýje. Dobře, pod vodou si nemůžu koukat na mapu zrovna. Kde ho stál? A, ide. Tady pod vodou, pode mnou. Ide na ryby, má udicu v ruke. Zabít, zožrat. No veď počkám, kým zastane, kým nahodí. A pak ho přepadne zezadu. A kde si? Aha, nevyruš ho. Kde? Ho nevidím. Vpravo, z tvojho pohľadu, vpravo od našej vidím. Blízky. Vidím na niekoho, co pýtať. A ja plavu tady přímo k zadnímu výlezu. Jo, nejde. Ale ide preč. I kaluhy tady ani nerostou. Trafiť som ho trafil a už sa rozbehol. Fuju. Kaž. Zámla. Dáme to pict. Či sa to skazí. A už vyťahol pištol. Duk. Hodil granát. Čo, kde? Som pomstím taky. Stoj. Stoj. Dobrý. To nás tam zamířil taky. Tak. Ten už jim ryby nepřinese. No, aspoň, že náboje mi nejaké nechal. Šípy. Tak. Pera, látka. Ty vole, už něco chtělo zkazit. Pro co, pro boha? Čo, máš meso? Jo, mám spousta masa. Mám 6 sliepok a 2 zajacov. Mám asi 5 slepic, vlka a zajíce. Masa no, máme dost momentálně. Hladný nebudeme. Ten co se týče masa. Teď tam jí jsou horší, ale nevadí. Tady to děláme dál, tohle, tohle. Ešte tu nás zvykne bývať tá vojenská bedňa. Vtedy som tu jednu našiel. Idem sem pozrieť. Tohle, tohle. No. Dvě bavlnový semínka. Ináč, keď potom vyrastú tie paradajky, tak ich neotrhaj všetky. Otrhnie si len toľko, koľko potrebuješ, aby sa nezačali kaziť. Jo, takhle, ok. Ok. Kytunk. Plníme. Počkej. Jsem si dělal druhou. Vyhodil. Jsem dělal dvě ty flašky, jsem jednou jich nechal. Nevím, já mám dvě, jako jsem aj mal. To mě jako jedna zmizela. Záhada. Že jsem si ji vyráběl. Měl na... ním šporáku? Není, jsem si ji naplňoval, to jsem to vím. Plnil, dal vařit a bral jsem si ji. Neříkej. Jsem ji vytratil. A to hádám nie, musel si ho aj niekde hodit do bedni, alebo čo. Také v zimě. Z práku není. Takže něco pohnojíme. Trsté. Omylem hodil. Kaž, nejde nikde.
Nevidím. Vôbec nevidím. Záhada hlavolomu. Mám ešte nejaký dřevo. No a ty naši kamaráti, ako to vypadá s tou výbejskou? No furt ako jedno... Stále majú len to spodné patrvá. Podlažie. Zatím. Rejče. Jahoda. Tuto som volade videl bedničku a tu je. Nebojte sa, nejdem za vami. A nechoď sem. Si mi zabil kamaráda rybáře. Nie, to bol ten z toho vrchu, z kopca. Ešte zbejenú sem. Budú na nej hladový čekať a on nepřijde. Čukám ešte. Nechaj k tomu medveďovi, nejdem tam. Čia hudka. Ide za mnou, nejde za mnou. Menš peťko. V tých okamžiku som našiel ani jednu bednu. No a vidím ďalšiu. Ale ja by som chcel tie vojenské. Ešte pôjdem, ale to teda až zajtra, vyskúšať tam na tú druhú stranu jazera. Či nenájdem tam nejakú. Ešte hodím rýchle očko tady, ale... Ale je jenom vlok zase. Ku podivu. To čo, medveď? Poď preč. A tam to ešte je bednička. Šazním sa z výšky. Nevidím žiadnu. Skúsim ešte raz tadiaľ to prebehnúť. Vy tu nenájdem tú vojenskú. Medveď. Vlk. A nevidím tu nič. Mihio. Lauter. Čo tam je? Vlk. Lauter nič. No idem domov, ak by náhodou sa prišli pomstiť, aby sme sa mohli brániť. Káká sa nejaký pomôcť přesunu. No a teraz kam? No. Joj, ak to že mi ušla? Ja sa tu obhaňam za sliepkou. Ale dobre, nechám ťa tak. Za mňa. Ale bedno, no to je zrovna. Ja sa u vlka. Bude ešte za mnou.
A ak ešte na záver, ne? Pár hrebíků. Dobre, ako sme na tom s energiou? No energie máme dosť, čiže čo dám vyrobiť? Dám ešte jeden zásobník energie, čo povieš? Jo, no, ten sa aj stratí, budem ho třeba čím ďalej víc. Na ty veci. Moty potom taky. Len potrebujem narobiť dosky. Mám 3, takže ešte 4. To byl ty, asi jo. To nejde, pretože... Dobre, niečo si dám upiec. Tady, tak. Čiže sme chteli vlastne... Tu? Já už jsem tu. Ale... Já udělám teda tu jednu bednu k tomu. Můžeš bednu urobiť, ta nepotřebuje energiu, takže tu klidně můžeš. Třeba trochu prken. Jsme to ještě otřeli. Jo, no, jedno ještě. Tak. Čo som chcel, je zásobník energie. My máme hmotu. To je najmenej. Takhle krásne nám to svítí, to je nádhera. Ať na nás vidiej, všichni ty gangstři tady. A v okolí. Tak. Ešte troška, čo by som dal. Jo, pravda, to funguje, když dáte tu tyčinku tady od toho držáku, tak... Na vylepšení. Jak se tady vylepšuje zbraň teda mimochodem. No, ještě jedno. Zavařovací sklenka na zimu. Toto mi nezhorí. No akurát jsem přišel. Sporák. Dobrý, dám si tam vodu zatiaľ. Sporák by to chtělo. Aby se vařilo jinak. No, radšej chladničku najskôr. To by se jinak vařilo. Potřebujeme kolko. V obklíčení silným. Třeba mrzí dníva, vypadá to, no jo. No ano, začíná svítať, no len neviem teda, či ísť, či neísť. Tak lidičky. Tamto sme našli jedných, tamto kempujú. Přes noc. Tam tady zakempili. Ďalší, tuto si spravili ohienok, čiže v podstate už vieme o štyroch nejakých. Čiže ja by som sa vybral niekde sem do tejto časti, len kadiaľ tade prejdem. Asi touto stranou vody, kadiaľ toto obídem. A takto hore. Ako na sever pôjdeš? Nebo na jih? Na mape, na západ. Jo, ale ako horem? Nebo spodem? Spodkom. Jo, to na práky chtiel. Tady na tú stále strašne daleko tam človek. Než dojde, tak niečo tyhle... zjem. Byste vracel. Vodu mám. Nejaké šípy si spravím, no nespravím. Čiže aspoň si zoberem. Toto by malo byť na 4 šípy. Kde máme 4 pera. A potrebujem spraviť 4 tieto. Jo, to ešte potrebujem spraviť tú strechu vlastne. Ešte som tak zapomňal. No dobre, tak idem volať. No, vypadá, že lovci neprídu na odvetu. A idem niekde hľadať tú bedňu. Nedá mi to. Potrebujeme niekde zohnať. Jej, prosím ťa, hoď ešte do pece, ak si doma oheň, aby nevyhasol. Jo. Ja som... Je to rávol, ale to skoro plný. Hej. Čekaj, kde ses vydal? Jo, tudy.
Koľko ich tam je? 4 sú tam, no? Asi. Tronkety u baráku. Joj, medveď. Ako som sa zlakol. Počkaj, ale tamto sú tí lovci, takže musím ísť. Ja to skúsim prebehnúť cez vodu. Idú tudy. Tak ešte ešte. Jo, tady. Skúsim aspoň tohle si teda odkryť ten kousek, co nemám. Už tam něco vidím zase. Medvěd. Bo něco takovýho. Prdele! Co je? Prošel jsem křovím a za ním stál vlk. Kousnul si, ale dobrý. To jsem těž medvěd, teda vlka našel. Žádná infekce. Prchej, prchej, prchej. To je dobré. Prchej, prchej. Bylo trošku překvapení. No, puma, co dělá tady? Vidět, ty krása. No. Volk. Trošku se rozhliadnem, ale... Kdež? Nevidím nič. Jsem tady trošku v té oblasti, co jsem chtěl, no. A to tady o hubu. Ding, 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 dáve. To je takové klidné zatím podezřele. Žádná přestřelka. No veď to, a já se čudujem. Co neděje, ani za chvilku někdo narazí z nás někde. Na tuláky. A tamto vzadu vidím bedničku. Hra, daj mi vojenskú bedňu. Musíš prý zasloužiť. Teď pozriem, ako to mám odkryté. No sa skazí za chvíľu. Dobre, čiže tadiaľ to vrchom skúsim prebehnúť. Ty si potom nastiu slepiť si do pokoje. Môžeš. Zavrí tam, aby neutekla. Ne. První mienka. Kde som počul vlka, idem preč. Nevidím ho, ale som ho počul, že vrčal. Utekaj, hec! Kto našiel? On ma zabil! Joj! Ale nechápem prečo. Joj, bože. Vidím, máme nabito. Máme, len teraz kým tam dojdem, to je kilometer. Ach. Tak toto som ako nečakal, priznám sa ti. To som bol dosť ďaleko. Ale neviem, či som zle stláčal, alebo čo, proste nemohol som utiekať, každý som išiel len krokom. Prihľadí mne vlak.
Nie, tam to je ďalší vlk. A kadiaľ prejdem? Tade nemôžem. No. Nie. Zmysel, najhoršie je, že nemám žiadnu zbraň so sebou. Všetko som nehal tam a je to ďaleko. Aj to. Ale fakt nechápem, prečo som nemohol utekať. Ja si staminu. Mal som, to som sa pozrel, mal som skoro plnú, však som bol najedený normálne. Kade prejdem? Pusím táto vrchom. To je ďalší medveď, toto je ďalší. Nejaká voda. Bolo zrovna nikde. Pokiaľ nastaver kus. No tam to je čo? Nie, už som sa zlakol, že to zase vlk. Ne. Byla dvě bedny zrovna mezi dvouma vlkama. Joj. Ne. Bože. Naši bedna. Tady zrovna musí jaký beden. Tohle. A už běží, já hodím. A prchaj. Zdraví. Lola běží o život. Ty další bedna, no tak ty vole. Ja len dúfam, že ten vlok stade odišiel. Další bedna, ja nemohol ako ísť beden. Nie, kde je medveď? A tam je ten vlok. Ja som druhýkrát mŕtvý. Potrebuješ, ja som... Ťa to mám zeptat. Choď preč. Rýchlo, lebo nemám energiu, zmizni. Ide za mnou? Dobre, nejde. Čiže, som tady, ty seš. No len je horšie, že tam pri tej mojich veciach je vlk. Ty seš ešte na tom konci. Musím sa trošku vydýchať. Ty na tom konci seš. Som biežal kolem bedínek, zrovna hrkot. No, je tam vlk? Bežet. Máš? Mám. Bež preč. Kľud. Kľudné miestečko. Dobre, musím si to preorganizovať.
Musím sa napiť, lebo som aj vysmedol pri tom behu. Dobre, ale šperhák mám, to je najdôležitejšie. Dobre, toto všetko mám. Dobre. No to by bola škoda. Tamto vidím bedňu, ešte idem za ňou. Som si chcel spraviť tie šípy, no ale bohužiaľ, no, budú len 3. Ani to nie. Lebo som prišiel o materiál. No. To smeťou. Už som to nestihl. Počkaj, ako to, aspoň si otvorím mapu, no, pôjdem touto stranou. Nechte, ty půjdeš, počkej, až se otočíme. No, dobře. A máš to. Za to, jestli na mě šáhnu. Tak. Ty by měl být číp teda. Masa dneska. No, meso asi budem potrebovať aj ja, lebo nemám momentálne nič mne, ulovené. Trošku mne štrechli, ale dobrý. Tam je vlk, preč? To je pará, furt tam vidím hořať oheň a furt tam sedej. Jdem to našeho baráku. Ježiš, a ten jde, až tady dole, sakra. Káce dřevo. Jo, tamhle ho kácí. Aspoň nějakého zajka si idem uloviť. Já to si kozy. Chci stát, tyhle. Kle udás. Přímo. A kabedna tady ještě. Železo. Má drahá Terezu. Lepší místo si nemohli vybrat opravdu. Ale rejčátka vyrostly. Já ti nechám, když potřebovat zeleninu. Vitamíny, já mám plno zrovna. No já mám těž jakože dost vitamínů momentálně. Našel jsem aj jahody, aj... Co to mám ještě? Já aj čučorietky mám. Ruží. Pravím, nehaj tam a potom keď vlastne zješ, tak tam daj tú balónu. A práve potrebal som to úplne naplno. Ten to našiel po cestách dosť. A ja, veď to je to, že... Mám aj ja. Ja to kúžem dáť škvařiť. To je padá, ja. Čekaj, ja tady. Taký biopalivo. Tak. No aby som tak. Teraz
neubehol niekde medzi tých lovcov, lebo tak to už by bolo veľa. Dobre, to je len prasa, ale tamto je vlk. Ako to musím ísť? Dobre, toto už nejdem otvárať. Idem domov. Ježišmarja. Ježiš. Teda som zase nejakej... Môj medveď. Nejakej takovej strída. Vidím ho. Nejaký rybár zase. To sú tie vlky. Tu je čo? Srnka. Fuj, som sa zlakol. Jak? Počkej. Bol som blbej, nebo? Tak ja už viem. Mne sa normálne tá flaška s tou vodou mení na zkažený maso. Netáraj. To popravdu, ať mi asi zmizá flaška, mojí se mi zkažený maso. Co z toho je len? Taký bug teda pekrej. Ako sa to môže zmeniť? Ja som si predtým taky říkal, že mám najednou zkažený maso, kde sa u mňa vzalo. Jak si byl tu, jak si hledal tu první flašku předtím. Nevím, to nějaký bug. To je prostě ta vyrobená. Se změní na skažený maso. To je zajímavý. A já jich mám stále, normálně. No to jo, ty jsi dělal předtím, ještě předtím updatem tady tím, tak nevím, jestli ho tím nějak neskazili. Až, jestli jsi bambulo. Neví, odkud to šlo. No tak to je za bug. Jako... No, tak to je ako prekvapenie, to je pravda. Ale boli teraz aj nejaké drobné aktualizácie. Mne to stáhlo, keď som začínal hru, tak mi niečo stáhlo. Som ji spouštěl, ne? Tak to si další jadne. Kde boli tí lovci, aby som zase ozaj nepehol medzi nich? Si teda rovou udělat nebudu. Jo, a co jdu, koukám. Tak si dáme nějakou. Tohle. Jdem sem. Tak, já pak nějaký jede. Dobře. Je paznecht. Už teď kdo mu radši. Ještě jsou tam. Myslíš ten kousek od nás? Ano. Jo, ty jsou tam stále a furt. Tak. Dobrý. Renda na ryby zrovna. Nebo někam. Přímo sem, nejseš to ty? Ne, asi ne. Taký nahý moc. Říkej, že mě nevidí. To z tých lovcov ide niekto? Už prchá pryč. Joj! Dobře. O, to som asi neměl dělat. A ropitle. To za tebou? Aj, aj. No. Kdyby za mnou. Choď domov. No to já právě sem. Aj. Je krásno. Oni jdou všichni, jo, to je dobrý. Já se to jednou poškádlím. Joj, oni ma vidí, jak to, že ma vidí? Ty vole, mě trefil. Ty jaký? Odkiaľ? Já nechcem zomreť. Ty mají mušku. Preč? Preč? No, už se uklidnil asi. Já jsem ani jednoho nezabil, to je škoda. Ale mají solidní mušku, teda musím říct. No, ty běžíš tamhle vodou.
To som ja? Jo, jo, vidím. Čiže to maso teda? Mám. Len si ho musím dať upiec. Ja mám dať 3 stejky hotový. Jaj. Tam bol kempit. Ako nepáči sa mi to. Jaké ne. Maj mušku. Každou ráno mě trefí, ty vole. Jeden je mrtvej. Já jsem taky mrtvej. Zrovna tam tyhle nehodil baťušek na zem. Pytle. Dneska pěkně. Ježiš, 15 metrů, jo, no paráda. Já i nemám je postěl. Já i no. To mi jaký ten okamžik napadlo, co jsem padl. Že to asi bude vejlet. No, nespravedlý. Chudák Albi. Oni mají strašnou mušku, to je hrozný. Strašně dobrou. Konečně, mám to přes nějaký... Joj, to jsem ještě nebyl. Aspoň si trošku otevřu tu mapu. Víc. No, idem hned nabít postel. No. Co, já jdu cestou. Medvěda už jsem teda našel jednoho. Máme další. No nevím. Jak to bude s tou cestou domů dneska? No, musíš se. Ještě bude tma za chvíli. Trošku potrápit. Hejbej se, bude tma. Musím prostě běžet a nezastavovat se. No, to nám to dneska šlo oběma. No tak teda ozaj to dneska dopadlo strašne. Bo sme zaskórovali. Počkej, to je na té rajče, že jo. Ne, to mi to je. Tady bolo taky. Dneska sme zaskórovali pěkný oba. Však tam měl by baťúšek, ten jeden je mrtvej. No ja som ten batok zobral. Jo, dobře, ok. Nebudeš věřit, na co jsem narazil. Na bedňu. Přesně, vojenská. Kde si? No, kilometr daleko, jako, takže. Ani tě nevidím. No, jeho východ hodně. A tuto už vidím. Tak přesně tak, jak stojím je bedna. No, tak to už bez šance. Teď hlavně nenarazit na lovce. Vyběl, blbý. Jo, a všim si z životního, jak jsem řekl, že to je dneska nějaký klidný, tak jsme oba umřeli. No, Albi, neviem, no. Asi to nebudeš moc spomínať. Bože. Dělej, zapadne sluníčko. 700 metrů. No, přede mnou, tyva, už je tma. Tak máš svetielko, posvieť si. No to jo. Jako spíš, že nevidím před sebe dost dobře. Co mě čeká přede mnou.
Tak. Povedz to mi. Máme meď, máme. Toto nemáme ešte. Sa môže taviť. Zero, ne, pomalu. To by som ešte dal vyrobiť. Ja som tady. Už si doma? No, som tady toho. No, ale tam je veľmi, na druhý strane toho jezera. Pozor, aby si nebehol ešte raz medzi tých lovcov. No, spíš tady ten medveď netočí. Vezmu to vodou asi radši. 300 metrů. Ja vyrobím ešte jeden generátor, aby to rýchlejšie dobíjalo energiu. Toto krásne svítí pod tou vodou. No super, tam na mňa čeká prvný medvied. Čo potrebujeme, všetko máme. Jelej vlastný body. Toto, toto a čo to tam ešte bolo? Jaj, dosky. No tak tie zrovna nemáme. Ty mám tam furt kempy. Vidím až odsaď ten jejich oheň. Aj škoda zase. Nevadí, ešte mám niečo. No, 150 metrů, dobrý. Tyba, támhle svítí dva ohně. To je hrozný, jak jsou všude okolo nás. Za jim to místečko taky líbí. Je vidět, že to je... A už si kusok. Kvalitní místo, jo, už. Jenom je tady neatrefit někde, že jsou tady někde. Zasvětím ti. Jo, že jsem narazil. Už jsem doma. No a lidičky, asi budem končit, už máme tmu. Šťastně jsem doběh. Dnešní díl byl opravdu úspěšný. No já ještě teda jsem spravil jeden generátor. Beťov tady. Aby jsme to mohli na budúce rýchlejšie trošku dobíjať tú energiu. Ja som sa ani nevykal. Už je tu Albia. Už je tu. Spíšne prežil. Tak až. Ja už sa vyrábí generátor. Kde ho dám? Toto tu nechcem. To rovno aj zničím. Ťa tam môžeme si vzít. Takže díky lidičky, doufám, že se vám to líbilo, jak to nakonec dopadlo. Jak no to... bylo to dneska trošku také... První den vypadal klidný, druhý den už byl trošku divočejší. Ako vravím, nechápem, prečo sa mi nedalo utekať, no neviem. Možno som niečo zle stlačal, no neviem. Je to možné, no čo už. A budem sa zase tešiť teda příště. Budem to tady všechno vymlátiť určite brzo. Až budem mít pořád výzbroj. Možno by sme mohli pozrieť zase, ale zase nemáme náboje. Aspoň teda ja nemám. No ja mám teda tie devítky pár. Tak veľmi ako nechcem ísť s glovcami, lebo jednak teda dobiť sa tam a po druhé sa nám to prídu oplatiť. Tak, tak. Takže jo, mějte sa a díky. No, ahoj. Ahoj.